cestující. Spěšný vlak číslo 1690 linky U51 ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Ústí nad Labem západ, Bohosudov a Proboštov pravidelný příjezd 5 hodin 1 minuta přijede k nástupišti číslo 2 kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Oldřichov u Duchcova, Duchcov, Bílina, Most, Třebušice, Jirkov zastávka, Chomutov město a Chomutov pravidelný odjezd 5 hodin 2 minuty. Vážení cestující, stanice Teplice v Čechách. Spěšný vlak číslo 1690 linky U51 ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Ústí nad Labem západ, Bohosudov a Proboštov pravidelný příjezd 5 hodin 1 minuta přijel k nástupišti číslo 2 kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Oldřichov u Duchcova, Duchcov, Bílina, Most, Třebušice, Jirkov zastávka, Chomutov město a Chomutov pravidelný odjezd 5 hodin 2 minuty. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6801 linky U1 ze směru Most, Bílina Kyselka, Bílina,